Zdravím vás u dalšího videa na YouTube Chytré investování s Honzou. Dnes se podíváme na prezentaci v 35 letech do předčasného důchodu 6 zásad Steva Adcocka. Já nevím jak vy, ale mě tyto zásady, tyto pravidla velice baví a vždycky mě pořádně namotivují a taky ne všechny jsou stejné, tak o každém musíme jednotlivě popřemýšlet, zda je to pro nás zásadní, zda je to pro nás zajímavé. Samozřejmě ne všichni budeme moci jako třicátníci odejít do důchodu, ale získání finanční nezávislosti je pro mnoho lidí rozhodně dosažitelné. Možná, že to nebude snadné, ale nemusíme být finanční genius, aby jsme toho dosáhli. Steve Adcock říká, já sám jsem ve skutečnosti měl ve škole kvůli poruše učení problémy. Abych dostával dobré známky, musel jsem pracovat tvrději a déle než mý spolužáci. A my se dnes podíváme na 6 zásad Steva Adcocka. Takže jdeme na první. Finanční svoboda by měla být váš cíl číslo 1. To si myslím, že je základ, protože opravdu Adcockovým prvním pravidlem a jeho prioritou je to, že to, co chceme, to, čeho chceme dosáhnout, musí být náš úkol číslo 1. Nemusí to být finanční svoboda. Může to být, chceme založit podnikání, chceme mít rodinu, chceme cestovat a tak dále. Takže pokud máme tu prioritu tedy řečenou, co chceme dělat, tak to by měl být podle Steva Adcocka náš cíl, úkol číslo 1, co bychom měli dělat. Jeho cílem Steva Adcocka bylo nepracovat 8 hodin denně a moci cestovat po světě. Proto se po 20 rozhodl, že pro něj bude předčasný odchod do důchodu prostě prioritou číslo 1. Soustředil se dramaticky na změnu svého finančního chování. Namísto toho, aby peníze nechal ležet ladem, je více investoval. Také začal šetřit 70% svého příjmu. Nejdřív to bylo obtížné, ale čím častěji si připomínal, že všechno to, za co utrácí, byly věci, které nepotřeboval nebo nepoužíval, tím to bylo pro něj snazší. Jsou dvě možnosti, jak dosáhnout finanční gramotnosti, finanční svobody rychleji. Tím, že dostaneme nějakou dar od rodičů nebo vyhrajeme v loterii a vložíme opravdu do investice velkou částku, nebo právě jak Steve Adcock opravdu škudlil, co to šlo, škudlil třeba 10 let, opravdu hrozně moc, 70% ze svého příjmu, třeba od 20 nebo od 23 do 33, a potom se mu povedlo mít opravdu velice pěkný pasivní příjem. Další možností zrychlení tedy procesu je více rizikových investic. A jdeme se podívat na další bod. Druhý bod je aktivně zvyšujte svůj příjem. Adcock vydělával 6-místnou částku a vždy měl pocit, že své dovednosti může využít k tomu, aby své příjmy ještě zvýšil, i pokud zrovna nebyl v práci v kanceláři. Začal svůj finanční blog a pravidelně na něj přispíval. Nakonec měl prostřednictvím této stránky měsíčně v průměru $1000. Také se svojí ženou Courtney založil YouTube kanál, na kterém dokumentovali své cesty, kterým vydělával v průměru $400 až $500 měsíčně. A s touto trochou volného času, který mu zbýval, naložil tak, že psal články a byl nebo je jako freelancer. Takže opravdu je důležité mít více příjmu, ne pouze ze své práce, a pokud vás baví třeba cestování, fotografování a tak dále, tak můžete třeba, jak zde uvádí Steve Adcock, založit blog,
nebo YouTube kanál a věřím, že mnoho lidí, co ráno cestuje, taky bude zajímat, zda jste byli třeba v Egyptě, v určitém městě a můžete jim říct, byl jsem tady, tady v této restauraci, v tomto podniku je to dobré, byl jsem u tady tohoto průvodce, je velmi dobrý, všechno nám vysvětlil a tak dále. Věřím, že tímto ušetří lidi mnoho práce, mnoho času na dovolené, aby hledali toho správného, ten správný podnik, ten správný hotel a tak dále. A vy jim vlastně tímto pomůžete. Třetí zásadou je investice do aktiv. To samozřejmě už většina z nás ví a Adcock to říká takhle. Vydělat spoustu peněz tím, že investujeme. Investování do akcí, nemovitostí, firem nebo dokonce historických sběratelských předmětů. Myšlenka za tímto je jednoduchá. Koupíte nějaké aktivum za určitou cenu, která se postupem času navyšuje. A prásk, teď máte něco, co je hodnotnější, než za jakou cenu jste ho tedy nakoupili. A samozřejmě Adcock taky vyzdvihuje kouzlo složeného úročení. Čtvrtou zásadou je automatizace. Adcock tvrdí, že automatizuje vše, co dělá. Ukazuje to na příkladu důchodových plánů, které v Americe nabízí mnoho zaměstnavatelů svým zaměstnancům jako benefit. Z vaší mzdy se automaticky strhává částka, která jde do penzijního spoření a nemusíte proto vůbec nic dělat. Automatizaci Adcock používá také například při placení svých závazků. Automatizace vám velmi usnadní život, protože nebudete při placení účtů muset spoléhat na vlastní disciplínu, vyhnete se pokutám, úrokům nebo negativnímu hodnocení u bank. Pátá zásada. Mějte dobrý přehled o vašich financích. Sledujte, kam putují vaše peníze. Jedním z nejefektivnějších způsobů, jak se podle Adcocka dají eliminovat výdaje, je jejich kontrolování. Je to základ, ale mnoho lidí si není schopno každý měsíc sednout a projít si své výdaje. Zde je pár příkladů, na co můžeme zapomínat. Prohlížejte si účtenky a účty namísto jejich vyhazování. Bavte se až poté, co jste zaplatili všechny fixní výdaje. Neignorujte malé výdaje, jako kávu, obědy a tak dále. A pozor na měsíční předplatné čehokoliv. Netflixu, kabelovky a tak dále. Šestou zásadou je nekupujte věci, které nepotřebujete. Jak říkal Warren Buffett, nebo říká Warren Buffett, pokud si kupujete věci, které nepotřebujete, brzy budete muset prodávat věci, které potřebujete. Adcock tvrdí, že kdysi utrácel spoustu peněz za hlouposti, které nepotřeboval. Kupoval si drahá auta, sportovní kola, předražené pojištění a tak dále. Ale aby dosáhl svého cíle, brzkého odchodu do důchodu, všechny zbytečnosti prodal. Courtney a já teď žijeme velmi skromným životem, říká Adcock, a nemohli bychom být šťastnější. Přestali jsme platit za kabelovku a využíváme streamovací předplatné za poloviční cenu. Na jídle v restauracích utratíme jenom $50 měsíčně. Nové oblečení kupujeme méně než dvakrát ročně. Nové telefony si kupujeme, jen když jsou ty staré úplně rozbité, dodává Adcock. A toto je 6 zásad, které nám chce říct Steve Adcock o tom, jak bychom se mohli co nejrychleji dostat tedy do předčasného důchodu s tím, že tedy získáme finanční nezávislost a do kapsy nám bude tedy přitékat více peněz, než které musíme dát jako své výdaje. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo a taky vás to namotivuje vždycky, tak určitě dejte like, protože mě to vždycky pomůže, nejenom čtení knížky, ale i takovýto prezentace nebo článek o lidech,
kteří se stali finančně nezávislými, že to prostě jde. Pokud máte nějaký dotaz, tak určitě napište komentář. Pokud jste tady nový, tak nezapomeňte dát odběr. Věřím, že se na tomto kanále dozvíte něco nového a že vás to taky inspiruje, abyste investovali. Mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.